Takže zdravíme všechny ztracené existence, víme, proč jste tady, protože samozřejmě nemáte zajímavý život, takže chcete sledovat nás přesně tady, od toho tu jsme. Ano, aby jsme vám ho udělali zajímavější, protože naše životy jsou kurva zajímavý. Kurva no. Občas. Takže představení naše. Představení naše. No, takže kdo seš? Těší mě, já jsem Linda. Jo, určitě už ji znáte, jako jestli nás sledujete, jednu z nás, tak prostě máme se hodně na Instagramech, takže jo. Jo, určitě. Jako víte, že jsme hodně propojení už dávno, jako spousta let. Hlavně pokud jste někdo z Liberce, tak asi možná víte, kdo jsme. Ne, to určitě ne. Jo, pokud jste občas někdy vyšli třeba ven, tak ne. Tak se nás tam možná viděli v jakýmkoliv stavu. Ne. V jakém stavu, jako myslíš v nádherném stavu? Třeba jako u golfu v nějakém blicím stavu, nebo v nemocnici třeba na kapačkovém stavu. Třeba na cestě do nemocnice po otravě alkoholu, to se může stát komukoliv. No, jako takhle nás můžete třeba znát, nebo ze zrče, spocený, nechutný, unavený. Mokrý, slepený, slaný, ty vole. Jo. Ožralý. Jo, od písku, od vody, slaný. No, jak nás můžete ještě znát? Možná jsme, třeba jsi nějaká prostě nechci to říkat, kterou jsme třeba někdy seřvali, protože prostě se schovala, víš, jak se schovala, vole, takže jako No a teda, co máme v plánu, jo? Nebo počkat, vlastně jsme se nepředstavili, kolik ti je, co děláš se životem svým? No, momentálně nic moc, právě proto sedíme teďka v tomhle autě. Jo. Ne, tak samozřejmě jsme dvě obyčejné holky z Liberce, co na to říct? Kámo, my jsme legendy liberecký, takže vůbec nejsme obyčejní. No už moc ne právě. To bývávalo. No bývávalo, tak to ti zůstává tahle nálepka, víš co, my jsme prostě naše časy byly legendy, jakože ty třeba už ne, ale byli jsme legendy liberecký. No, už jsme starý. Za našich časů. No, takže kolik tě je? 16. Mentálně. Jo, takhle. Jasně, tak to jo, no. To by souhlasilo. Samozřejmě, je mi trochu víc. Jenom malinko. Jo. Jako vůbec nemáme věk na to, aby jsme měli děti a tak, ale místo toho tady točíme video v autě, že jo, jakoby. Vůbec třeba naše kámošky už nerodějí, že jo, a tak, nebo nemají jednoletý dítě. Nebo nemají prsen na zásnubní prstinky, jo, to určitě takhle starý nejsme, jako to takhle starý určitě. No. Dobře, no, tak tenhle rok za vlastně pár měsíců už nám bude 23, že? Obou. Ona je o měsíc starší než já. Poznali jsme se ve školce, že jsme spolu chodili do Liberce do školky, tam jsme spolu chtěli podpálit, chtěli jsme spolu utíct o půlnoci se sejít. Jo, naši rodiče kvůli tomu museli vstávat, o tom vám můžeme jednou určitě povědět nějaký story time, jak jsme vyděsili všechny naše rodiče, protože jsme byli jakoby parta. Jo, nebo tak různě, co jsme třeba spolu ještě dělali, jako v té školce, jo, lovili jsme tam nějaký slepejše, nebo aspoň já jsem se je nosila domů v kapsách. To zbyla asi jenom ty. Asi možná, jo, dobře. No a pak prostě jsme se chvilku nebavili, asi takových 10 let prostě. No, protože jsi se odstěhovala. Jo, já jsem se odstěhovala o 10 minut dál, no, takže chápu, to byl velký problém a vlastně jsem chodila na jinou základku. A potom jsme se dali zpátky dohromady, že ty jsi mi napsala na Instagramu, poslala jsi mi naši fotku ze školky. Protože moje mamka našla vlastně naši fotku ze školky, takovou tu společnou, jak se všichni fotí s těma učitelkama, že jo. A já si říkám, ty vole, a ty zrovna měla na Instagramu ten svůj pík, prostě, kdy tě sledoval nejvíc lidí, největší aktivity, nejvíc si přidávala. A já jsem se právě jakoby o tobě nějak věděla, ale vůbec jsem ani nevěděla třeba, že jakoby jsem s tebou chodila do školky. No to je mega crazy. Já jsem viděla tu fotku a říkám, tyhle, to je podobný tady ty typce z Instagramu. A pak jsem viděla i ty fotky prostě jenom nás dvou. No. Tak jsem mi to vyfotila a říkám, hele, ahoj, prostě nebyli jsme náhodou nejky ve školce. Jo. A jo, kámo, to seš ty, protože já jsem to věděla, jako já nevím, proč já jsem to měla jako ukotvený, já to jako věděla, my jsme se, myslím, možná někdy s mámou třeba koukali na fotky ze školky nebo něco a já, jo, to je Linda, jakože já jsem si tě prostě pamatovala, nevím, jak je to možný, možná máma to věděla, ona si dost pamatuje jména mých kámošek, což je zvláštní, ale pamatuje si to a právě jsem věděla, že ty jsi Linda a Bára, že je Bára a s Julčou jsem se bavila už předtím, to se s náma bavila taky a pak ještě druhá Julča, ne, Verča to byla, Verča. Jsme byli taková jako problémová parta. No, takže jako by ty jsme prostě napsala a najednou jsme si řekli, že půjdeme ven a najednou jsme prostě začali spolu kalit, kámo, a prostě jsi mě naučila špatným návykům, víš co? No, to je taky dobrá storka s tím alkoholem, že? Jo, to pověz, jo. Já už jsem
vlastně chodila jako na party takhle třeba od těch 15, jo. Já mám totiž starší segru, takže tam mě vždycky s sebou brávala. Do hutě. Do hutě, no. Kdo pamatuje, ty vole. No, už málo kdo, protože oni vlastně zbourali, když mi bylo 15, že jo, teďka už tam vystavili ty baráky. Už to tam není, ty vole. No, vlastně už není skoro žádný klub v Liberci, do kterého jsme chodívali, protože to všechno umřelo. No, říkám, že jsme bývali legendy. My bychom strašně chtěli založit nějaký klub, jakože znova prostě pronajmout nějaký prostor a prostě znova jakoby se do toho opřít a prostě udělat nějakou party a prostě, že by to byly party jako s tématama, víš co, a s dobrou hudbou prostě. White girl music, co jste tady dneska pouštěla. A to bychom jako chtěli, no ale to prostě potřebuje základní budget, takže jakoby proto jsme teď tady, abyste mohli pak chodit na naše kalby, takže nás podporujte, ať můžete s náma chodit kalit, jo. Jo. No a s tím alkoholem, no tak ono šlo vlastně o to, že já jsem už třeba od těch 14-15 byla taková rozjetější, teď už jsme se teda obě dvě celkem sklidnili, že jo. Už jsme vlastně z toho vyrostli, jakmile nám bylo 18, tak jsme přestali chlastat, dá se říct. Teď já jsem začala. A jo, vlastně, no tak já už jsem pomalu... Kamo, my jsme přestali ve 20, ve 20 chlastat. Kolem těch 20, no, že jsme přestali každý víkend chodit na party a podobně. Jo. No a vlastně to jsme se ještě ani moc neznali a Ellen plánovala narozeniny 18. u ní doma nějakou oslavu, já už se nepamatuju, kde to bylo. Jo. No tak se založila skupina, že jo, a teď my jsme si tam prostě psali co a jak, kdy, v kolik. A teď prostě se někdo ptal, jakože, a co tam máme přivést, jako třeba jako vodky, co piješ, avanty, prostě, co ti máme přinést a úplně, žádný alkohol tam jako nebude na té oslavě. To se umíte prostě bavit jako bez alkoholu. A my úplně, OK. A já žádný kouření, vole, žádný tady ty věci. No a pak asi o 2 měsíce později už... jsem se s váma poprvé ožrala jak prase. Ale dobrý, že jsem začala až v 18 prostě, víte co, jako že jsem to nedělala předtím, jenom jednou ve 14 jsem se mega ožrala, to jsem ani nevěděla, co to alkohol je, kámo, ale jakoby to byl úplný omyl, ale pak prostě fakt až v 18 a to jsi mě naučila prostě ty, naučila se mě i jako kouřit prostě a jako teď už teda tolik nekouřím, ale spíš jako takový ty dvě, vole, taky to Aikos a tak, chápete, ale jakože už normální cíka tolik ne. No a jakoby vlastně jsme spolu zažili hodně kaleb, o tom určitě někdy uděláme nějakou epizodu, kde prostě budeme vyprávět vám naše zážitky z kaleb, ale to je tak na 10 epizod, protože my jsme toho zažili fakt hodně, kalili jsme jednu dobu třeba skoro 2 roky v kuse každý víkend, jo, třeba i někdy 2krát prostě. No, pátek, sobota většinou. A o prázdninách to bylo skoro každý den, jo, takže prostě fakt jako jsme to zažili hodně, prokalili hodně a zažili jsme zážitky, který si neumí hodně lidí ani představit, takže dobrý, prostě špatný. O tom vám máme určitě co povědět. A vlastně já se teda jmenuji normálně Ellen, ne jakože Kukina, a ty se jmenuješ Linda. Takže abyste věděli naše jména, takže my se tak jako oslavujeme, ona mi jako neříká Kukino, bude říkat Ellen, takže abyste věděli, o kom když tak mluví. No a co máme v plánu v tomto podcastu, jakoby dělat, co máme, nebo podcast to není, je to takový car talk. No, spíš tak. Car talk! Nechceme to moc víc jako nějaký podcast, protože na to nemáme vybavení, no, ani asi mít nebudeme. Ne, ale hlavně tohle je takový víc autentický, prostě podle mě máte teď pocit, že jste tady s náma a jste úplně naše kámoška prostě a to, takže jakoby je to takhle i lepší, prostě mi to přijde fajn a hlavně to tady v Česku nikdo nedělá. To je pravda, no. Jsme si říkali, že bychom něco takového zavedli, že to bude i dost zábavný. Jo, a prostě autentický, že jakoby fakt kámoškovský, takže jakoby takový lepší než prostě titulky, kde se baví 2 lidi spolu a jakoby to my vám tady budeme chtít něco furt vyprávět a prostě a tak a ne, že jakoby budeme mluvit o nějakém jako tématu a nebudeme vlastně si všímat ty kamery nebo tak. Jo, přesně, nechcem se ani moc jako, právě proto jsme to ani moc nepojali jako podcast, že se nechceme řídit jedním třeba velkým okruhovým tématem, spíš chceme prostě každou epizodu nebo každý ten díl řešit něco jiného. Co zajímá nás, o vás, co prostě by zajímalo vás, nějaký populární témata, nepopulární témata a podobně, tak takovýhle věci, no. Ale hlavně máme v plánu, že si prostě nebudeme psát žádný scénář, nikdy. Prostě my si řekneme jenom třeba, jaký téma budeme teda probírat tady ten podcast, ale nenapíšeme si absolutně žádný podbody a prostě budeme to říkat jenom tak, jak nás to prostě napadne a tak, jak se bavíme spolu, víte co, protože spolu trávíme hodně času a prostě my spolu dokážeme mluvit hodiny, úplně, že neskutečně moc hodin a stejně bychom mluvili dál, kdyby už jsme třeba nemuseli jít domů a tak. A prostě takhle chceme mluvit i tady, že prostě tak, jak nás to napadne, prostě naše myšlenkové pochody a reálně nebudeme se držet
udržet zpátky od toho, aby jsme klidně od jednoho témata odbyli úplně k jinému a prostě nebudeme jakože tohle téma jsme teď jako úplně zapomněli a to ne, prostě tak ať to tak je, jakože prostě budeme řešit milion témat vlastně v jednom tématu a tak je to prostě jo, přesně, žádný strojený prostě scénáře nudný. To asi určitě čekat nemusíte. Jo. A ani nechceme ty epizody tolik stříhat, ani je nechceme tolik upravovat, aby to nebylo prostě přeafektovaný video, kde vás chceme udržet každých 5 vteřin, vole, že tady budou furt nějaký efekt a tady to. To ne, chceme prostě, aby to bylo takový, že si to třeba pustíte, když se třeba cítíte sami doma, nebo prostě nemáte kámošky, co by s váma šli ven a to tak si to pustíte a budete mít úplně pocit, že my jsme ty vaše kámošky a jo, my prostě jakoby jsme, protože podle mě, když nám teď někdo napíše na Instagram, ahoj, mám tady problém s klukem tohle, my vám prostě odepíšeme, poradíme, nahrajeme hlasovku a prostě budeme s váma v tom kontaktu a chceme to tak, jakože s váma prostě komunikovat a třeba když napíšete, chci tohle téma rozebrat, tak my ho rozebereme. Třeba už teď máme v plánu třeba šikanu, že si o to někdo psal, tak jakože budeme třeba za pár dílů probírat šikanu, protože jsme se tím jako třeba obě prošli. Takže jakoby, když si napíšete o nějaký téma, nejsme vůbec proti tomu to prostě probrat. Jo, a můžete určitě jakýkoliv téma, jo, ne, jakoby, ať je to vážný, ať je to vtipný, ať je to klidně sprostý, je to úplně jedno. Jo, úplně, jakože nejsme vůbec proti ničemu a fakt se bavíme, když jsme spolu, tak se bavíme o mega třeba nechutných věcech, jo, jakože prostě takové věci, co vám v jiných podcastech lidi neříkají a my vůbec proti tomu jakoby nejsme. Jediný co, tak budeme muset třeba vypípávat nějaký slova, který by YouTube zablokoval a tak a pak bychom kvůli tomu třeba neměli zpeněžený video, což úplně nechceme, protože, jak říkáme, chceme, aby z tohohle něco bylo, aby jsme třeba potom to mohli investovat do třeba těch parties, víte co, jak to třeba dělala Sugar Denny s Tadeášem a tak. To by se mi líbilo. Jo, že prostě my se to budeme snažit využívat na to, aby jsme se s váma mohli víc propojit a vidět i třeba v reálu a třeba mě i napadlo, to jsem ti ještě neříkala, a že bychom třeba mohli pak dělat nějaký jako meet and greet, nebo jak se to říká, jako že bychom třeba v Liberci, nebo pak i třeba v Praze udělali prostě, že bychom se sešli třeba s 50 holkama, nebo kolik by se s náma chtělo sejít, prostě zadarmo, a jenom bychom třeba šli všichni si pro kafe a prostě šli někam do parku a tam bychom si prostě povídali na dekách a prostě jakoby, že bychom se i potkali IRL, takže chceme fakt jako s váma být propojený a chceme to brát prostě jinak, než jakoby poš. No jasně, no. Takže jakoby tohle je náš plán, takže abyste tohle jakoby věděli, abyste s tím počítali, abyste z těch epizod pak nebyli trochu v šoku, protože tyhle epizody budou trochu crazy. Budou trochu divoký. No, protože my jsme prostě trochu crazy, ale tohle říkají většinou ty lidi, co nejsou crazy, jo, a jsou jakože mají to video, kde si vole udělají špatně vlasy a jsou jakože jsem strašně crazy, kámo, tak to ne, jo, jakože my jsme tak trochu jinak crazy, kámo, my jsme už tolikrát mohli přijít o život. Prostě reálně jsme udělali tolik věcí, o kterých jsme mohli prostě zhebnout. A prostě žijeme, jo, to je jako zázrak, že žijeme furt, jako by to bychom měli mega oslavovat. Tak bych řekla, já si myslím, že jsme fakt jako doslova zázračí. Jsme tady vůbec. Jo, jako jo, občas jsme fakt nepromysleli nějaký věci, nebo ty si hodně promyšlela, ale stejně jsme to udělali a stejně tam bylo to riziko. Prostě třeba na Zrče ve 4 ráno nastoupit do dodávky s 2 cizíma chlapama nebyl prostě nejlepší nápad, buďme realističtí. Ale tak jako, přežili jsme, viď? Linda má záchvat z toho, že nemůže v YouTube videích kouřit, vole. Jo, ona vůbec asi neví, jak je drsnej YouTube. To je úplně červená. To si nepočítala, co, že nemůžeš mluvit. Prostě nemůžeš říkat nějaký určitý slova. Třeba to, že jsem řekla, že bych někoho zabila, tak to tam taky nesmí být. To budu muset vypípat nebo vystřihnout. Protože jakoby to tam nesmí taky být. Jakože nemůžeš tady to říkat. To žijem, v jakém světě. Však malí děti 10letý se koukají na Squid Game a já nemůžu říct kód jako na YouTube nebo co. No a hlavně nemůžeš tady kouřit, prostě nemůže se ve videích, myslím, ani jakoby chlastat jakože přímo z flašky a to, ale že když máš udělaný drink, tak to jako nevadí. Ne, že nemůžeš... Není reklama. Ne, myslím jakože alkoholický, jako to. Že nemůžeš třeba držet vodku a takhle toto, ale musíš to mít jako třeba v panáku a tak, aby to nebylo vidět, že prostě chlastáš. A celý video už je nespeněžitelný, už to nejde. Já myslím, že pak jakoby třeba dávají nějaký jako bany nebo... Třeba já video ze Zrče nemám zpeněžený, to by nešlo. A to tam jakoby nic neděláme hroznýho. Ale mluvíme vás prostě, no. No, ale je to i tím, že tam vzadu hraje ta hudba, co hrála na Zrče, jakoby to nesmí, no. Nesmí tam hrát hudba. Kdyby tady teď za náma ta Pouť začala hrát písničku, tak já tam jakoby to nesmím dát prostě. Je to tvrdý, co? Je to tvrdý svět. Je to tvrdý. Svět. YouTube svět je tvrdý svět. Je to hard, no. Infinity. Počkej. Love forever.
Love. Forever. Jo. Love forever. Aha. And for everyone. Jo. To může být náš pozdrav. Love forever. Já to neumím, počkej. Love forever and for everyone. No to určitě, kamo, tak to se k nám fakt hodí úplně nejvíc. Love forever and for everyone, vole. A ty, chci umřít v 50, vole. Hlavně to for everyone, ty piče. Not for everyone, motherfuckers. My přemýšlíme nad pozdravem, jako nejradši bychom ho měli fakt mega sprostej, ale prostě to nejde, abych chtěla jakoby čaute mamrti, ale... Já udělám tam dám. Takže, tak počkej, dáme řekni tam čaute mamrti a já ti tam, řekni to potišejc a já ti udělám čaute mám. Vidíš, že si to... Ne, jakože řekneš čaute mamrti a já do toho udělám čaute mamrti. To je dobrý pozdrav, kámo. Počkej, ještě jednou. Čaute mamrti. Protože nechceme kazit malé děti tím, že budeme mluvit prostě. A nebo teď řeknu jakoby čus. Jo, tak je. Čus, proč to furt nedokážu říct potichu, kámo, počkej. Čus. To bylo hodně malý. To může být. A nebo takový ten nový. Tak to neumím zase. A míš tohle. To je jakoby imaginární kurva. To nebudu už ani dát. To budu se vystřihnout, vole. No to ne. Takže náš pozdrav bude love forever and for everyone. Choose. Tak jo. Kámo, ty musíš dělat. OK, a na konci uděláme ještě. OK, takže ještě jednou. Love forever and for everyone. Čaute a mrť. My jsme hot and honest. My jsme hot and honest. A vítejte u našeho car talku. Nemusíš jakože, když jsme hot and honest, Hovno. Hovno. Čus pravdí. Čus pravdí. Kráva přišla. Takže tady je asi náš pozdrav, asi 30-minutový pozdrav, vole. Zatleskáme si? Jak jsme šikovní, jsme to vymysleli. Ne, nebo budeme mít každý video třeba jiný pozdrav, třeba... No to bude. To bude zase třeba rockerský intro, tverkovský intro. Jo, vole, jak to chceš tady udělat? Když jsem to dělala na tu písničku, kámo. Počkej, kurva, tady s tím volantem je to fakt hard. Není to moc vidět, co? Kurva. To nevadí, no. Jsme teďka takhle, tak protože prostě tohle jsou naše hezčí strany. Bohužel, no. Nebo jako já mám docela hezkou i tuhle, ale tady je jakoby hezčí. Nebo já nevím. Kterou si myslíte, že mám hezčí stranu? Já jsem si tohle. Podívej se na mě a řekni mi, že tahle strana není hezčí. Vidíš to? Já tady mám úplně ochrnutý divný obličej. Vidíš to? Ne, ale jakože... Kámo, to vidí každý člověk sám prostě, no. Jakoby, že každý to na sebe vnímá a jiný lidi to jako nevidí. Nebo, kámo, to musíš mít hodně zdeformovaná, aby to bylo vidět, jakože máš křivou každou stranu, ksichtu jinak. Kámo, máš jedno prostě větší než tu druhý. Já jenom o malenko. Ne, ale jedno mám trochu víc nahoře. Jenom o malenko mám větší tohle a trošku si zvednu kot. Já je mám stejně velký, ale jedno mám jakoby víc nahoře a druhý mám trochu víc dole, no. Trochu mě to tíží, ale bohužel, no, co se s tím dá udělat. Tak to já mám jako takový, jako asi normální poloze, ale mám je prostě jedno trošičku větší, ale jako by není to vůbec vidět, ale třeba kámo znám nějaký lidi, u kterých to je mega vidět, jako že mají fakt jedno úplně takhle a druhý mají úplně takhle. Fakt úplně takhle! Takže jakoby tak, no. Teď si ty lidi, kámo, to vypnou, prostě, teď to vyply ty lidi. Ty to vyply prostě, protože
nezvládají to, jaký jsme prostě. Úžasný, kámo, vtipný ty piči. No já jsem si to dělala. Fuchni mi to do prdele. Tady to je docela dobrá taktika, kámo, už jsem takže to jsme vymysleli dneska tady, nebo nevymysleli, prostě... Vyplynulo to tak nějak z kontextu. Jo, z jakého kontextu, by the way? Hot and honest. Jakože... Jako název, Jo, jako takhle. jakože hot and honest. Jakože Jakože, Aha. tak děláš ale děláš Já že jsme hot and honest. Já myslela, že to tak je kvůli tomu, jak mi tvůj táta včera řekl, že se furt směju po každý větě, jakože takže jako že to byl inside joke jako na mě, že jsem trapná. Jo, tak dobrý, tak to mě trošku uklidnilo, jako to je lepší, no. Jakože, jaký sledujete ten podcast a oni, i když to není podcast, zkuste to někdy říct, co já zabiju. Hele, když se vám nebude chtít říct celý náš název našeho podcastu, prostě něčeho, co tady to vytváříme, tak jenom... Jo, prostě sledujeme. Jo, hele, slyšela jsi tady o tom. Počkej, teď mi to vypadlo. O čem, kámo? O podcastu něco o kartolku nebo co, vole? Šroubuj. Mě to úplně vypadlo. Šroubuj v hlavě, vole, šroubuj, děj. Kolečka se musí otáčet. Já tam mám snad asi jenom jedno kolečko. Takže se nemá jako otáčet, kámo, ale do prdele. Já občas musím takhle tu hlavu jako zatřást, aby se trochu aspoň povatočila. Jo, jasně, okej. Hej, proč šumí ten týpek, zabiju ho. Zabiju ho, vole, co čumíš? Já jsem se bála trošku, už tady zamkla. Tak, radši. Ty otevřený okna. Hele, sledujeme opravdu že a tak to nás nikdo nevytáhne, že jo? No, tak když to vezme, tak ale to okna si čím takhle vezme a normálně ho zlomí. Mačetou nás může jako rozsekat. Jo, mačetou ale to okno je takhle pootevřený a já už si představuji, jak tam tu mačetu takhle Jo, jakože hele, sledujeme opravdu slušně, takže víme, že jo? Víme, jak to je s těma autama, kámo. Jakmile sedneš, tak prostě zamykáš i hned prostě. Jo. A já jsem třeba před minulým týdnem, jak jsem jela od tebe z Hejnic, tak jsem ani nevěděla, že se to auto jde zamknout prostě se mě. Kámo, děláš si prdel, kámo, posloucháš opravdu už po třetí, prostě zamykáš auto, to je úplně klíčový, ne, když je posloucháš reálně. Ne, ale já vím, že se to dá zamknout jako nad tou klikou, vidíš, že když to povotočíš, tak ono to nejde jakoby zvenčí, ale pak jsem tamhle jakoby zjistila, no tam je zámek, no. Tam je zámek. Takže vlastně já bych se někde na nějakém opuštěném parkovišti vlastně zamkla jenom ty svoje dveře a týpek by přišel, nedostal by se ke mně, tak by to auto obešel, vole, ahoj. Tak aby si dali se dva. Tak, a teď mě teda odvez tamhle do lesa, vole. A říkám, tak kam jedem, huchu? No. Kámo, tak to ne, vole. Tak to mě by napadl hned ten zámek tady, to dělám vždycky, protože od té doby, co poslouchám opravdu začne, tak prostě. Jo, a jinak sledujte naše, jakoby, Instagramy, protože i TikToky, protože prostě vám budeme natáčet různý Get Ready With Me a tak a prostě každá budeme vytvářet i svůj vlastní content, takže jestli máte z nás nějakou favoritku, což doufám, že jsem já, tak prostě běžte na náš Instagram, který vám tady určitě hodím tady někam dolů pod nás na naše kozy. Pojď vystrč. Tak. A tady na ty Instagramy se běžte podívat a prostě následujte, protože pro vás budeme točit content a bude i jakoby samostatný náš a pak prostě takhle náš společný. A tak. Máme i společný Instagram. Pojď se pojďme kozy. Tady je náš společný Instagram. Tak tam nás běžte taky sledovat, protože tam vás budeme informovat o tadyhle tom. Tady vlastně bude, co tady děje. A ježišmarja, musíme, kámo, furt nemáme to téma, ale jako by vůbec to nevadí, protože mluvíme. Melem hovna reálně třeba tak 40 minut. Je to jako bohužel, no, prostě nějaký lidi umějí mlít jenom hovna, no. Ale občas já si myslím, že občas se poštěstí, že načneme nějaký jako zajímavý téma. Kámo, my jestli se někdy jakoby proslavíme tímhle s tím, tak budu fakt čumět, protože kámo, ne, jako upřímně, mě by tohle bavilo sledovat, ale je hodně málo lidí, kteří baví sledovat hovna. No. Hovna. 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 No. Takže jakoby chápu, že... Gločko, ty vole, mohli by mi dát nějaký karton, ty vole. Tak běž to ještě stínej. Dej mi karton! Kámo, reálně s tím vším, co se nám už stalo. S tím, že jsme byli na jachtě s Kalinem, Manenem a Steinem, vole, a jejich producentama a kameramanama. A já se tam ale vzlobá dohu, protože já jsem se tam bohužel trošičku opila a já jsem... No dobrý, tak já asi jenom o trošičku víc, protože jsem usla sama v nějaký kajutě, vole, a ty jsi mě hledala, myslela si, že jsem se utopila. Já jsem myslela, že už někde plave prostě v moři.
Ne, ale já jsem, ono se tam pilo samozřejmě, že jo, na té jachtě. No a když si normální člověk představí loď, takže jo, tam máte jakoby takovou tu kajutu a pak tam máte tu příď velkou, kde se prostě vyhlíží, jo, slejzá se tam a tam byly takový jako lehátka, takový madrace nahoře, kde se sedělo, leželo. No a já jdu, vole, bosa, ožrala, samozřejmě už byla tma, že jo. Samozřejmě ta loď nemá jenom jednu plochu, má tam prostě různě jakoby nějaký hrboly, že jo. Ty vole, a teďka na té přídi tam všude lidi, tak prostě Malina, Stein, Kalen, jo, nějaký ty jiný lidi, ten... Ale nebylo jich za stolik, jo? Bylo nás tam třeba kolik? 25? 20, no, 25. 20 no a tam prostě, a tam jakoby, že jo, ty lidi, a já tam jdu. A najednou se mi prostě sklouzla noha úplně mezi všema, přímo do toho volného prostoru, kde mezi kolem všichni stáli. Tak ale já tam nebyla, kam? Tak jsem si tam totálně vyflákala, zvrtla jsem si kotník. Večer předem, než jsme měli 15 hodin domů prostě do Česka. Jo, tak to bylo dobrý. A všichni, ježišmarja, si podíváme. Jo. Kamo, já jsem tam ale nebyla. Do moře, já vůbec nevím, kde jsem třeba v tuhle chvíli byla. Podle mě jsem... Ne, kamo, ne, já jsem podle mě jezdila okolo na tom skútru. Kamo, jestli to sleduje nějaký ten producent, tak mi pošli ty videa, kde jezdím na tom skútru okolo té lodi, vole, protože měly být v tom videoklipu, vole, a nejsou tam a já ty videa prostě potřebuju, protože jsem jezdila okolo té lodi na tom skútru a bylo to nejvíc hustý prostě, jakože už jsem na skútru jezdila předtím, ale já jsem úplně krušila okolo té lodi a všichni, napálíš to do lodi a já jsem to prostě nenapálila a prostě jsem to přežila a prostě ani jsem se nenamočila, úplně jsem tam driftovala v tom moři, víš co, a nikdo mi to neposlal, takže jestli ty záběry máte, tak mě pošlete, vole, nebo si vás prostě už najdu. Já jsem mu už i psala tomu, jak se jmenuje ten týpek. David, jak dál? David Kopecký. Jo? Jmenuje se David Kop? Jo. No. Jo, tak Davide Kopecký, prostě ty, co jsi nejlepší producent v Česku, chci ty záběry, prostě prosím. Ne, ale jako abyste to nepochopili špatně, my jsme strašně vděční, že jsme tam byli, jo. No hodně, to bylo fakt super. Jo, jako třeba tohle byla jedna z nejlepších prostě jakoby náhod, u kterých jsme se prostě přichomejtli, chápete, jak to myslím? Jakoby byla to nejlepší náhoda, protože to bylo prostě se známýma lidma, se kterýma by prostě chtěl jakoby zažít tady to jako každej. Ale jako jinak se nám stalo i spousta dalších věcí, které třeba nebyly jenom se známýma lidma, ale i tak byly dost crazy a zajímavý, ale tady to je takový, že to bych chtěla asi nejvíc lidí tohle zažít. Že prostě na Zrče za váma dojdou producenti a jsou jako, chcete s náma točit videoklip, jste hezký. A my. No. A nejlepší je, že vlastně ty tu českou scénu posloucháš, jo? Já vlastně vůbec, takže ani neviděla, jak třeba Kalin a Stein. Viděla jsem o jménu Kalin, jo? Občas to zaslechnu třeba v rádiu nebo Majales. Ale já jsem ani nevěděla, jak vypadají, takže my jsme tam seděli v tom hotelu, že nás tam vlastně, oni nám řekli druhý den přijďte v 1 tady do toho hotelu, takže my jsme v takovém tom bungalovu za 300 na noc, že jo, tak jsme přišli do té vilové čtvrti a tam ten obrovský prostě hotel s bazénem a s výřivkama. Prosklanej. Tak jsme tam přišli a říkali, ty vole, ono to je fakt real, protože my se tomu vůbec nevěřili. No já jsem tomu nevěřila vůbec, já jsem ti říkala, že tam nebudou, že tě prostě jako a ty, ale tak třeba jo, tak to zkusíme a já, proč by se to zkoušeli, jasně, že tam nebudou a ty tam přijdem a já. No a oni nás tam posadili ke stolu ještě k ostatním a oni říkali, no ať chvilku počkáme, že pak jakoby ještě přijdou ostatní a teď najednou, no můžeš vyprávět, protože jakoby přišel, že jo, Kalin a Stein a přišli za náma prostě a jakože si s náma podali ruku a ahoj, já jsem Kalin a to je úplně Ellen. A říká, ahoj. A jakoby to bylo fakt hustý, no, protože jako v tu dobu vyšlo to jejich road trip album, nebo jak to bylo, že prostě už byl fakt mega v tom jako píku a tady to a jakoby jsem tomu fakt nevěřila, že já jsem byla spíš jako hrozně surprise, že to nebyla lež, protože na Zrče vám podle mě napovídá každý všechno. Hlavně nás tam pozvali, když bylo asi 5 ráno a ty kluby se zavíraly, my jsme vlastně šli z klubu a zastavili nás parta random nějakých typů, který jsme v životě prostě nepoznali. A prý, no ahoj, my zítra večer budeme prostě na jachtě točit klip pro Kalina, chcete jít, líbíte se nám a říkáme, jako, no ty jsi tam nebyla, šla pryč, já jsem řekla, to určitě, vole, šla jsem pryč, ne? A jo, tak to dobrá zkušenost, určitě přijdem, no. A vyměnili jsme si vlastně Instagramy, že jo, s nima. A já furt na tebe, kámo, pojď, nejsou od Kalina. A pak o 10 hodin později, a já jsem Kalin a ty. Ale jako takhle, mě se třeba Kalin jakoby nelíbí, nebo prostě chápete, jako že prostě jenom jsem byla fakt strašně surprise, že to je real prostě a myslela jsem si, že fakt budem v klipu, jakože tam budem fakt mega vidět, víš co, a my jsme tam na 1 vteřinu a já tam dělám. A já tam dávám takhle
pusu nahoru do No, kamery, no. tak to, kdyby vás zajímalo, jaký to je klip, tak je to No Security od Kalena a jsme tam na 1 milisetinu, je to takový černozelený záběr a prostě přitom jsme tam s nima kalili několik hodin a úplně tam jsou ty záběry, kde jezdím na tom skutru, kde kalíme všechno a to tam není prostě. Jakože to vůbec nechápu, proč to tam nebylo, protože tam to asi nehodila, byly lepší záběry. Ale jako musím říct, že bylo, jak jakoby ani já to neposlouchám, tak ani jsem to jako moc neprožívala, ale tady to možná trochu jako zní, že jsme je trochu jako vyhodili, to jako vůbec. Ne. Ale třeba právě jsem byla hrozně ráda, já moc jakoby známých lidí neznám osobně. A jakoby hrozně jsem byla ráda, že jsme se tam s nima mohli jako v klidu pokecat, že třeba jakoby i s tím Steinem, že jsem zjistila, že vlastně že mluví jako normální lidi, víš, jako že jsme prostě stáli na té přídě a my jsme se tam prostě bavili vlastně o úplně normálních tématech, jakože to nebylo jako, no, teď vydám písničku, ale ne, prostě jsme se tam normálně bavili jak s normálníma lidma na ulici a to bylo jako hodně dobrý, no. A nemluvili prostě jako namyšleně, povrchně jako vůbec. Byli úplně normální a prostě nebyli, jakože my jsme tam byli jediný cizí holky, jinak ty holky všechny, co tam byly nějaký jejich známí. A my jsme byli úplně jediný cizí a i přesto s náma nemluvili jak s nějakýma prostě hovnama, ale prostě úplně normálně. A prostě se nás ptali na normální věci a brali nás jako normální lidi, což jakoby jsme všichni jíme to stejný a vychází z nás to stejný, vole, takže jakoby chápeme se, ale nějaký lidi se prostě chovají povrchně a oni to teda fakt nebyli. Nevím, jak to je teď, protože tady to je 2 roky zpátky, ale, nebo ještě ne 2 roky? 3 roky. Teď v létě to bude 3 roky, no. Ne. 2. Teď to budou 2 roky. Jo, minulý leto jsme nebyla, předminulý leto jsme byli, no, takže vlastně, jo. Takže teď to budou 2 roky a na konci léta to budou 2 roky a prostě nevím, jak to mají teď, ale doteď teda předtím byly super. Normálně. Jo. A vím, že i Stein se mě ptal, jestli třeba není zima, jestli nechci donést nějakou mikinu nebo něco, že prostě jakoby fakt nebyli prostě nějak hrozný. Pak my jsme se tam vlastně bavili já, ty a ten Stein a vlastně jsme se bavili třeba o tématu a to už jako jsme třeba byli opilí a byla prostě už jakoby tma na té lodi, ale bavili jsme se jako o takovém tom třeba deep tématu, že jsme tam nadhodili, že třeba je prostě lepší, když člověku je zima, že se může líp zahřát, že máme vlastně radši, když nám je zima, než když nám je horko, protože když je člověku horko, tak se hrozně těžko ochladí, musí mít u sebe nějakou vodu. Ale prostě když ti je zima, tak uděláš 10 dřepů a je ti líp, že jo? Tak prostě takovýhle témata jsme tam jakoby řešili, ne prostě nějaký jako písničky a já už si myslím, že oni toho mají taky jako dost, když tím žijou, že... Ale jako chvilku jsem se Steinem bavila o Habibi. Jo. Písnice a on říkal, že prostě lidi to hejtějí, protože že to jakoby je všude, ale že to je prostě tak dobrý, proto je to všude. No tak ono za to nemůže, že to je všude, že? No jo, ale jako tak, jako co, ta písnička dobrá, hlavně když je zremixovaná, jakože do nějakého prostě techna nebo drum and bass, tak to je docela dobrý, ta písnička, jakoby, je to fajn, no a jo, jako pak jsem se s ním bavila i o tom jeho synovi chvilku, toho měl docela čerstvě, toho syna. No, bylo to docela jako normální prostě, až na to, že já jsem prostě vypila jenom 1 drink s tou jejich vodkou, to je nějaká mega kvalitní vodka, ta s tím stromem, jak svítí ze spoda. A já jsem měla jenom 1 drink s tou vodkou a prostě už si prostě pak nic nepamatuju, jakože mě to strašně vyplo a já jenom vím, že mě Linda zbudila. A vůbec nevím, jak se do té kajuty dostala. Já jsem se prostě sama zamkla v nějaký kajutě, kde jsem prostě usla na nějaký posteli a prostě všichni mě tam hledali, nebo spíš ty, a prostě, že už všichni odjeli, že už tam jsme jenom sami a že jenom ten, kdo nás odveze, ne. A já úplně, cože, jakoby, to jsem prostě prospala tu party, ne? Docela normální. Jo, ale kdybych se prostě vyblila někde, tak jakoby jsem pak zase fresh, jo, protože vždycky na party, když se někde vybil, tak prostě... No, tak by se musela nahnout přes zábradlí do moře, no. No, i tak, to je, když tam skákali s holýma prdele, to byla prdele. Hele, jestli chcete vědět o tom Zrče, tak se podívejte na ten můj vlog na Kuky na Kernix kanálu, na Zrče vlog, prostě s náma 2, to je strašně dobrý, jako jak jsme se tam i ožrali na tom hajzlu a... No, prostě fakt strašně dobrý. Já jsem potom strašně brečela, že tam přišel ten, ne, já jsem myslela, že tam přijel jeden interpret a teď nevím, jak se jmenuje. Totally Nothing. A já jsem strašně brečela, že tam je úplně, jsem odběhla Lindě k podu, to dělám hodně často, že odbíhám, protože já jsem taková ta, že vám zmizí z dohledu ta kámoška, už ji pak nemůžete 2 hodiny najít. Tak to jsem přesně já, že vám nic neřeknu a uteču. Takže já jsem se prostě rozbrečela, utekla jsem k podiu a oni mě všude hledali, kolik třeba 2 hodiny, ne, já jsem tam prostě brečela a pak až druhý den jsem zjistila, že to byl Stein a vůbec nevím, proč jsem si v tu chvíli myslela, že to je Totally Nothing, ale to nevadí. A ty videa prostě... Je tady Totally Nothing.
Kámo, ale jakoby já prostě bych to normálně střízlivá věděla, nevím, co mi bylo, když jsem byla opila, prostě protože on hrál tu Maria a já ji úplně miluju prostě, takže jakoby, proto mě to rozbrčelo a... No. Zrči dělá divy. No, takže kdyby vás tady k tomu tématu zajímalo víc, tak určitě je video. Uděláme epizodu. Ano, a uděláme epizodu. No a určitě, kdyby vás to zajímalo, jako, protože to video my jsme potom nenatáčeli úplně všechno, protože samozřejmě to zrče bylo jak fyzicky, tak i psychicky náročný. Někdy se nám ani nechtělo moc natáčet, občas jsme se jako do toho fakt nutili. A vlastně mě mrzí, že jsme jakoby moc nedotočili ten konec, že jsme třeba odjížděli, nebo i ten začátek. Tak, jak jsme to měli točit, když já jsem prostě měla, vole, by ze mě to střílelo ze všech stran, vole. Ze všech konců. Protože jako když prostě kalíte, kolik to bylo dní? 5 dní v kuse, když kalíte a jste prostě ožralí už od rána, tak mi věřte, že pak ten poslední den. Ještě bylo 35 stupňů, že jo, to jako a ještě máte spánek, jakože málo spánku, fakt hodně málo spánku, plus že to celý prokalíte, protančíte, proskáčete, tak jako já jsem byla fakt už pak úplně vyřízená a cestu domů jsem pomalu nezvládla živa, ty vole, mě bylo hrozně, to bylo jo, nakonec to dopadlo tak, že já jsem tu celou cestu těch prostě 13 nebo 12 kilometrů odjela sama, no. Jo, Linda to odřídila, ale jako byl tady zátah jeden, 15 hodin. No. To bylo super. No, takže kdyby vás to zajímalo, tak určitě můžeme udělat jakoby speciální epizodu jenom o tom zrče, kde prostě můžeme si třeba i projet ty fotky, abychom si oživili paměť. Jo. Já jsem přemýšlela, že bychom si pustili to video, ale reagovali bychom na něj, ale jakoby je problém, že tam je ta hudba a ono by to video jakoby nebylo zase zpeněžený ani jako možná zpřístupněný, protože nevím, jak to teď YouTube prostě má, ale to video bychom si nemohli pouštět, nebo museli bychom třeba stišit ty části, kde třeba hraje ta hudba v pozadí, což hraje skoro v celém tom videu. I když mluvíme. V celém tom videu prostě hrajou jakoby originální písničky, prostě co tam hráli ty interpreti a to prostě nemůže být tomu YouTube video, takže bychom mohli reagovat, ale ty části bychom tam dali jenom obraz, ale nedali bychom tam zvuk, jako třeba. No, a pak bychom o tom říkali, co jsme vlastně v ten den zažili a jaký to bylo a tak třeba ta loď a tak, to prostě tady teď nebudeme říkat. Ale to bychom určitě taky mohli, no. Takže určitě nám dejte do komentářů vědět, jaký témata by vás třeba příště zajímaly. My budeme asi točit i zítra třeba, jakoby mohli bychom už zítra klidně natočit další epizodu. Ale my vám ji teda vydáme jakoby až třeba v neděli. Jo, tady to bylo takový jakoby informační, úvodní video, takový pilot. Ale... Abyste nás trošku poznali, protože já vím, že jste viděli tu náhledovku a řekli jste si jen nějaký 2 pipky a teď si říkáte, co to je za Nemečujeme vibe všech lidí, ale nám to takhle vyhovuje, proto se spolu bavíme už tak mega dlouho. Přesně. Takže v kolika jsme se začali tak bavit? Mě bylo podle mě tak 16, 17. A od té doby jsme jako nejlepší kámošky, prostě že jakoby, jako my nemáme jiný kámošky, jakože já mám jednu jinou kámošku a ty taky. No. Takže my jakoby fakt od té doby spolu jedeme prostě, jakože ruku v ruce prostě a furt nám to spolu klape, nehádáme se prostě nic, jo, jak prostě chodíme spolu, víte. No. Tak jo, tak my se budeme těšit pak na další epizodu s vámi. Jakože jenom jsem chtěla ještě říct, že jestli prostě vám tady to přišlo, že občas se třeba zadráváme, nebo se koukáme prostě špatně někam, nebo něco takového, tak prostě je to fakt poprvé. Respektujte to prosím trošku, protože my nejsme úplně zvyklí spolu jakoby takhle třeba točit a třeba nám to úplně nebylo ze začátku příjemný nebo to. Nebo chápeme se, že prostě furt je to takový trošku stres a třeba už 5. epizoda bude prostě vypadat úplně jinak. Takže prosím, jestli se vám to aspoň trošku líbilo, tak nám dejte ještě šanci. Dejte nám třeba subscribe, nebo si prostě jenom řekněte, hele, kouknu se na to za 2 týdny, třeba už ty epizody budou lepší, tak nám prostě zkuste dát šanci. My se fakt budeme snažit, aby to bylo co nejlepší. Chceme prostě oživovat ty videa, chceme fakt řešit dobrý ty témata, chceme prostě, ať to je sranda, ať je to prostě autentický, kamarádský. A budeme to prostě každým videem jenom zlepšovat, prostě vždycky se koukneme na to minulý video a řekneme si, co bychom mohli změnit, co bychom mohli zlepšit, takže nám prostě zkuste dát šanci a kdyby jste chtěli, tak nám můžete dát i tip do komentářů, co se vám nelíbilo, co byste zlepšili a my se to prostě pokusíme zrealizovat, pokud neřeknete, točte podcasty prostě s osvětlením a tohle, kde to stojí třeba 150 000 jako ta sestava těch věcí, tak to jako ještě ne. Ale kdybyste měli nějaký tip třeba jak nemluvit, mluvit, nebo co byste víc chtěli od nás a tak prostě. Jo, nebo třeba kdyby vás zajímalo i jenom o jedný z vás, nebo o nás obou třeba nějaký společný zážitky, nebo cokoliv, na co máme názor, tak určitě nám dejte vědět, můžete vlastně na kamkoliv, můžete na naše Instagramy,
nebo sem pod video napsat, jo. Takže... A nebo i v popisku, i když tak náš e-mail, kdybyste třeba chtěli psát z e-mailu, aby jsme neviděli třeba váš nickname nebo něco. Nějaký třeba hejty totální, jo, tak klidně můžete. No jasně. Na to jsme taky připravený. Jo. To bychom tady nebyli už, kdybychom řešili všechny hejty. Já určitě ne, protože mě hejtou lidi jak na sociálních sítích, tak v reálu. A to mám prostě jenom pár sledujících a i tak mě prostě lidi mega hejtějí, jo, takže... No. Bude to horší, jestli se tohle rozjede a to fakt doufáme. To bude. Jako fakt strašně doufám, že to prostě bude dobrý, protože já si myslím, že to má mega potenciál, že prostě tady to je takový fakt kamarádský jako video, že to bude jako dobrý. Hele, slibuju vám, že s náma se určitě nikdo nudit nebude. To ne, jako, to jediný, jako co nejsme, tak nejsme nudní. To nejsme. Právě, že občas jsme až moc, že si budete říkat, ty vole, už drž hubu. No. Nebo... A tak to je problém. No, jako jasně, no. Ale kdyby jsme vám sedli, jakože to, tak prostě my jsme i říkali, že třeba příští rok bychom mohli jet s nějakýma holkama třeba na Zrče. Jo, chtěli bychom dát prostě třeba nějaký jako, kdyby vás to bylo pak víc, tak samozřejmě třeba s 1000 lidma ne, ale prostě jo, kdybychom jako... se jakoby sešli, taková ta naše největší komunita, tak určitě se můžeme domluvit třeba na Mácháč, nebo na Zrče, nebo na cokoliv. Jo, pokud nás neplánujete zabít teda. Samozřejmě. Nedivila bych se, ale ne, kámo, prosím. Fakt ne, ne, kámo, prosím. Ne, kámo, prosím, jakoby. Fakt nás si zabít. Fakt nás si zabijte, prosím, jakoby neplánujte to, jo? Tak díky. Teď si to určitě rozmyslej. Teď řeknou, také nezabiju. Jo. Nezapomínejte. Kámo, tahle epizoda určitě nebude splněná, protože já prostě nedokážu vypípat všechny ty sprostý slova a tak. A to jsme se fakt rotili, jako ani nevíte, jak mluvíme spolu. Její táta mě vidí a neřekne, je ahoj Ellen, ale on řekne, to je ta, co říká čau, kámo. No. Prostě, ale ty taky říkáš furt kámo, prostě to říkáme všichni, kámo. No, ale prostě to říkám jenom s tebou. Kámo, já si neumím představit, že bych říkala, ahoj Lindo, půjdeme tady. Prostě jsi kámo, vole. Jakoby vy říkáte svým kamarádům jménem, jako při každý větě, nebo prostě když máte říct kámo, že byste říkali místo tohoto jméno. To se neumím jako představit, že bych prostě ti říkala, ahoj Lindo, hele Lindo, nepůjdeme si zakouřit? No. Hele Lindo, nechceš jít ke mně domů? Nebo kdybych Lindo, ti psala... vyser se na ní. No, to je divný, no. Jsme jako trochu victims. No, ale tak to je podle mě úplně všichni v naší generaci. Prostě já bych fakt, jestli říkáte někomu jeho jménem při každý větě, nebo prostě tak, jak se říká kámo, tak to mi prosím jakoby napište do komentářů, jestli jste tenhle člověk, protože my to fakt nejsme. My ne. No, ne, určitě ne. Ani nebudeme. Určitě my dvě vás 100% nebudeme soudit. Ne, my vás nemůžeme soudit ani. Jo, ne, že nebudeme, my nemůžeme. Nebo třeba potom, když byste měli nějaký vaše příběhy nebo něco, třeba nějaký kratší, tak určitě můžeme i dát nějakou epizodu a můžeme vám třeba na to říct náš názor, nebo jestli se nám stalo něco podobného. Jo, anebo se vám prostě jenom vysmát. No? Prostě jakože můžete třeba nějaký vaše trapný storky, nebo vaše opilecký storky, nebo vaše party storky. Klidně anonymně. Věřím, kámo, tomu, že někdo nám tam i napíše party storku s náma. Jakože, že viděl jsem vás tady a dělali jste tohle a my. Fakt, to jsme nebyli my. Ne. Takže jakoby určitě uděláme i epizody, kde budeme číst vaše příběhy, abyste se prostě taky zapojili do toho kontentu, abyste se strapnili i vy a nejenom my. Přesně tak, protože jsme v tom spolu, jo? Jako nás budou prostě, doufám, že nás budou sledovat prostě kaleči, že nás budou sledovat lidi, co mají prostě dobrý humor, co jsou prostě srandovní a debilní jako my prostě a broke, víš co, jako my, protože my jsme mega broke, jakoby a jo, jako doufám, že nás budou sledovat lidi jako jsme my a ne nějaký prostě starý babičky, co nás budou hejtit, prostě, že jakoby ta nová generace, to je hrozný, no je no, ale jakoby je no. Tak co mám dělat? Prostě je to hrozný, no. Jsme hrozný. Bohužel. Ale jako my jsme, ale my jsme zdvořili, víc co my nejsme takový ty lidi, co nepozdraví v obchodě, co nepoděkujou, nepoprosej, nepustí staršího člověka se sednout, nebo ne, já prostě pomůžu bavit se s kufrem z autobusu, nebo pustím paní s kočárkem, pomůžu s tím kočárkem, jakože my jsme zase hodní lidi. Jenom jsme prostě jakoby debilní. Takový trochu rozjetý, no. Nejsme úplně nejostřejší pastelky v penále, ale za to jsme... No ty jo, ale já ne. No, jak všem teda. No, jako každá máme nějaký věci, ve kterých jsme chytřejší než ta druhá, ale jako spíše je chytřejší Linda. Ne. I když to třeba nemusí vypadat, tak Linda je to. Linda je mnohem chytřejší než já, ona je fakt chytrá, ona vám řekne ovšem všechno, ty vole, ona ví všechno prostě. Nevím všechno. Skoro všechno, 90%. Neumím zeměpis.
A dějepis. Jo, tak v tom jsme ale stejně, bohužel. No. Tak jo, tak já bych ti neřekla, kámo, ani kdy byla doba ledová prostě. Hele, tak někdy můžeme, víš co, někdy Vědomostní kvíz, kámo, uděláme vědomostní kvíz, nebo třeba hádání vlajek, chápeš? Že si to budeme ukazovat vlajky a budeme hádat, jaký to jsou. Hele, jaký... Hlavní města, kámo, řekni mi hlavní město jako... Polska, dobíš? Varšava, vole. No, teď jo. A já Krakov, ne. A kdyby řekla Vroclav a já, jo. A ty, to byl test, vole. No, ani nevím, jaký země jsou pořád okolo Česka. Počkej, Rakousko, Německo, Polsko, Slovensko. Je to všechno? Slovensko. Já jsem ti rozdělala Slovensko, dobrý. To jsem neřekla. Ne, ale můžeme si klidně dát nějakou jako menší zeměpisnou epizodku, abyste se zasmáli, až prostě budete mít totálně na hovno život a nebudete vědět, co se sebou. Tak se podívejte prostě na nás a řeknete si, no, tak když se budete cítit blbě, když vám bude hrozně, budete si připadat jak dementi totální, tak se podíváte na nás a řeknete si, tak na tom nejsem tak hrozně. No, jsem na tom ještě hodně dobře. No, přesně od toho tady jsme. Jo, abyste se cítili líp. Přesně tak. Ať buď tím, že vás rozesmějem, anebo tím, že prostě si řeknete, tak ještě, že nejsem takhle vymletej, ty vole. To jako, nebo ještě, že nechodím s takovouhle debilkou, ty vole. No. Takže ještě jednou, vlastně my jsme se s váma loučili už tak před 10 minutama, ale tak jsem chtěla říct, že ještě jednou moc děkujeme za shlédnutí tohohle videa. A kdybyste opravdu měli nějaký návrhy, námitky a podobně, tak neváhejte nám je napsat a my se z toho slibujeme, něco vezmeme. Vůbec nevím, co teď říkala upřímně, ale to nevadí. Jo, souhlasím se vším. A mějte se hezky. A jaký bude náš rozloučení? Nějaký jakože zase love forever. Počkej! Love forever for everyone.